Řekni mi ze začátku něco o sobě. Můžem trát znovu. Takže já jsem Tomáš a hraju LoLko už nevím ani přesně jak dlouho, ale od season 8, 7 tak nějak. A měním teda supporty a aktuálně studuju vysokou školu. Já jsem Kikin, to jsem já, a hraju ADC už 6,5 roku v LoLku. A no, jsem takový jako můj speciální pick, který vám snad neukážu, je Draven, ze kterého jsem hitnul 0.10 Power Spike. Je mi 18, studuju obchodní akademii, hraju LoLko už dobrých 5 let a snažím se z toho něco dostat, no. No tak jsem jungler týmu Nodance a vlastně co se týče asi, tak budu mluvit převážně o LoLku, tak jsem člověk, který se low elo kompetitivním hraní věnuje už přibližně 2 roky, jestli se nepletu. A všechno to začalo z náhodného připojení do týmu a vlastně jsem došel až sem, když to řeknu při této cestě. Tak ahoj, já jsem Honza, jsem top laner pro Nodance, vlastně krátkou dobu. Hraju amatérsky asi rok, takhle e-sport. A to je asi, já jsem jako secondary roli mám jungle. A jak ses dostal k LoLku? Přes kamaráda, ještě on hrál LoLko, nějak o tom mluvil, já jsem se, jako viděl jsem, že hraje, přišlo mi to zajímavý. Tak jsem se ptal, že to je a ukázal mi LoLko, no. A k LoLku, tak tu mám zrovna jen příběh. Původně jsem to chtěl hrát s kamarády, jenomže nějak mi to nefungovalo, nevěděl jsem proč v té době ještě, bylo mi 12 asi. A potom po nějaký době jsem šel na příměstský tábor, kde se hrál na počítači a zrovna náhodou tam hrál LoLko, který jsem do té doby nikdy nehrál a hrozně mě zajímalo. A bylo to poprvé, kdy jsem ho vlastně začal hrát aktivně, tam se celých 5 dní hrál prakticky LoLko, dělal jsem ještě nějaký jiné aktivity, ale ty nebyly zas takový. A vlastně od té doby jsem znova zkusil nainstalovat, mi začal fungovat magicky a zrovna si pamatuju, že to bylo vydání Orna, teď neřeknu rok, ale vyšel Orn, teď si to pamatuju. Přes mýho bratra, vlastně on ho hrál a mě to přišlo prostě zajímavý, tak jsem se rozhodl, že jako asi v 7 letech, že to zkusím. A právě to hraju jakoby nepravidelně, právě asi dohromady 3 roky, 4 roky. To přes mýho bráchu, který vždycky, když jsme byli u mamky, tak on vždycky si tam přivezl notebook a vždycky, když jsme šli s rodinkou koukat na film, tak on vždycky měl takovou tu pravomoc, jakože už byl starší, tak už mohl jít prostě nahoru a vždycky tam šel a šel hrát LoLko a vždycky jsem se chtěl jít na něj koukat, jak hraje, tak jsem se na to koukal a to byla snad sezóna 4 a já si pamatuju, že on hrál Kazixe, já jsem se na to, ne, jeho kámoš hrál Kazixe, oni spolu hráli duo a úplně jsem na to koukal a vždycky mě to hrozně bavilo se na to koukat a potom mě jednou, když jsme takhle na něj koukal, tak mi řekli, že to nechci zkusit, tak mi pomohl vytvořit účet a šel jsem hrát, no. Ale dostal jsem se k tomu přes jednoho spolužáka na základce, kde mě vlastně vysvětloval LoLko, jak je jedno herdin video a jak mě ukázal, jak jde Garen a prostě se točí na tom midu. Jak ses dostal ke kompetitivnímu hraní? Tak kompetitivního hraní jsem se dostal z League of Legends ze SK Discordu, kde jeden hráč, podle mě už není na scéně, hledal prostě do týmu junglera, mid a supporta, když se nepletu. A já jsem mu tam napsal, že hele, teď jsem gold jungler, chtěl bych zahrát. A to byl vlastně start v týmu Team Thunder Academy, kde jsem hrál Aries League, jestli se nepletu. Dostal jsem se to vlastně přes spolužáka, který měl kamaráda a hrál jsme spolu párkrát Clash. On se rozhodl, že chcem zkusit vlastně, jestli znáš ta e-sport, tak jsme hráli pár turnajů a potom se zkoušeli nějaký ligy menší. K kompetu jsem se dostal hodně random, protože už jsem hrál někdy úplně původně, když jsem byl jako fakt ještě, když jsem byl ještě fakt za první špatnej a dostal jsem taky úplně random, nějak přes Facebook, to jsem hrál v jedné takové skupině, kde byli prostě lidi, kteří bylo třeba 20-25, mě v tu dobu bylo třeba 14 a
cítil se tam hrozně, jo, to bylo fakt jako za trest tam být, ale potom jsem nějak to přestal řešit, soustředil jsem se na jiné věci, no a potom jsem se dostal ke kompetu přes Kajta, přes Discord League of Legends CZSK, jestli lidi, už je to tady budou znát lidi, a já jsem mu tam napsal, že on tam hledal jako někoho do týmu, tak jsem mu napsal a tam jsme se jakoby poznali a on mi právě ukázal i původně ještě Lavko v pátý split a tak nějak jsem se vlastně dostal jako do kompetu, tady to HoloLo. Viděl jsem na jako fórumu nějakým na Facebooku nějaký příspěvek, že že hledají jako nějaký tým do Love Ligy a řekl jsem si, že to bylo super to zkusit a jako po té době už tak nějak hraju, no. Jak se těšíš na offline? Hodně se těším na offline, už máme s klukama, jsme jako domluveni, kde se potkáme takhle a celkově se na to všichni těšíme. Za první, že se budeme moc potkat, že si budeme moc zahrát na stage a že se prostě takhle uvidíme, jako fakt si myslím, že to bude bomba a fakt se na to všichni těšíme, no. Mega moc se těším na offline finále a jsem hodně rád, že už tenhle split je to offline finále. A už se nemůžu dočkat. Popravdě hodně, protože to bude úplně něco jiného oproti tomu, co normálně hrajeme, když jsme doma a nějak to neřešíme, ale jsem zároveň hrozně nervózní z toho, protože tam bude úplně jiný pocit vlastně z toho, že tam máme okolo sebe lidi, kteří nám fandějí, nebo proti hráčům můžou fandit a je tam i kus té nervozity. Těším se, ale zároveň jsem hrozně nervózní. Hele, já si myslím, že já jsem zvyklý a být vlastně ve stresu a myslím si, že i ten stres je vlastně dobrý pro ten lehký stres. Já jsem zvyklý být jako mezi lidma, takže mi to nevadí. Ale se docela těším. Jediný, na co se neteším, je Kikin. Hrozně moc. Chci všechny poznat a jako těším se, protože si myslím, že to možná může vyhrát. Uvidíme na Kikinovi Dravena? Možná. Rozhodně. Snad ne. No, doufejme, že ne. Já doufám, že ne, popravdě. Jít do restaurace nebo si koupit jídlo? Jít do restaurace. Tak když jsem sám, tak objednat, když s někým, tak asi do restaurace. Do restaurace. Jakože záleží, ale asi do restaurace. Objednat domů. Dovolená u moře anebo na chatě? Na chatě. Na chatě. Na chatě. U moře. U moře. Kdyby jsi měl vybrat, jaký energetiák chceš, jaký to bude? Hele, já moc energiáky nepiju, ale když bych si už měl vybrat, tak to bude Tiger. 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 Nejspíš Monster, ale kdyby nebyl Monster, tak bych si vzal Tiger. Já energie taky moc nepiju, ale kdybych si měl vybrat, tak asi Tiger.